Dovedete si představit Spartakiádu nebo olympiádu bez nástupu všech účastníků? Asi ne. Ani krajské hry seniorů se bez defilé s hudbou neobejdou. A že měl kdo pochodovat. Už 6. ročníku se zúčastnilo 39 pětičlenných družstev. Slibujeme, že budeme ve všech sportovních disciplínách a za všech okolností zápolit s plným nasazením, avšak čestně a v duchu zásad fair play. Usmíváme se, jsme mladí, krásně, úžasní. A po vydatné rozcvičce už to začalo. Na závodníky čekal náročný a záludný desetiboj. Košíková je daleko a vysoko. Ale vím, že to prožíváte, že se pozbuzujete, že vás viděli tady u té disciplíny, takže co je nejdůležitější pro vás dnes? Zúčastnit se a zahrát si. Vidět s lidma a vyhrát nad něma. Byla nějaká příprava na dnešní závod? No trošku jsme trénovali, ale jenom málo. Jezdíte sem pravidelně, co říkáte na takovéto akce? Vynikající. Hlavním cílem není trhat rekordy. Tady cílem těch sportovních her je vlastně setkávání se, poznávání se, výměna zkušeností a k tomu jsou přizpůsobeny i ty disciplíny. Takže nemáme tady maratonské běhy, nemáme tady skoky do výšky, do dálky, opravdu disciplíny na pohodu. Hry pořádala Krajská rada seniorů už po 6. a akce už získala vyhlas široko daleko. Přijeli i závodníci z Polska a ze Slovenska. Z Barrio, z východného Slovenska. Co vás láká do Olomou se z takové dálky? No, lebo tu jsou těž východňary. No, lebo Olomou je pekné město, mám tu přátelů, takže aj to spojím s návštěvou. Moc se mi to líbí, já jsem nesmírně ráda, že dorazilo tolik seniorů a právě i ze zahraničí, že je covid nezastavil. Hry zase ukázaly, že i když už klouby trochu vržou a dech se krátí, sportovat se dá v každém věku. Nejstarší účastnici bylo 83 let. K soutěži jsem strašně až moc, to jo, to teda jo, no, ale zatím to nějak zvlášť nevypadá dobře. No. Vzhledem k tomu, co monitorujeme mezi seniorama, oni jsou velmi, velmi, jak to říct, slušně nadržení, chtějí se setkávat, chtějí sportovat, chtějí žít. Čím je člověk starší, tak tím je to, řekněme, to náročnější se odhodlat k tomu, k těm fyzickým aktivitám. Jsou obdivuhodní a fakt je výborné, že si to uvědomují a že do toho jdou, do těch fyzických aktivit. Nejlépe se s nástrahami 10 disciplín vypořádali seniori z družstva Krajské rady Moravskoslezského kraje a ze slovenského Bardějova. Na druhém místě skončila sestava z Ostravy. Bronz vybojovali důchodci ze Zábřeha. No a podle pravidel soutěže všechna ostatní družstva obsadila 4. místo. Nikdo tak z Olomouce neodjížděl jako poslední v pořadí.